Dovolte mi, abych vám představil ten nejlepší rámeček pro e-paper, jaký byl doposud vymyšlený a vyrobený, a ukázal vám jeho sestavení. Rámeček je od Vladimíra Váse. Skládá se ze 3 částí. Máte předek, vložku a záda. Ty předky máte hnedka možnost si vybrat ze 4 designů. Zaoblený, zaseknutá takhle hrana, vroubkovaný a all round, který já nevím, jak moc dobře to bude na tom videu vidět, ale je takový celkově zakulacený. Líbí se mi všechny 4 a kdybych si měl vybrat nějakýho favorita, kterýho, nebo jak to aktuálně vidím, tak ten all round teda mi přijde takovej nejzajímavější. Každopádně vybereme si jeden a do něj si ukážeme, jak se celý rámeček staví, a je to extrémně jednoduchá záležitost. Vložím e-paper. Mám tady jeden úplně z brusu novej, to znamená, na tu instalaci už mu rovnou tady odtrhnu folii. Tak, tady, jak vidíte, tuhle prohlubeň, tak tam přijde flex. Já tady opatrně vložím e-paper, ten mi tam zajede. Teď přichází na řadu vložka, s tím, že tady ty 4 stojničky jsou na vývojovou desku, to znamená, těma to přijde k tomu flexu. Vezmu tady vývojovou desku, ta přijde USB-C konektorem tady k tomu nápisu, nevím, jestli to je vidět, ale USB-C plug. To znamená takhle. Ono, kdybyste ji tam dali jinak, tak ten konektor na flex nebudete mít na správném místě. Zasunu tady flex. Tak. Jo, zaaretuju. Protože mám tady variantu s čidlem, tady konkrétně SHT40, tak dodám i čidlo. Ten kablík mikrošup musí jít tady z té strany, kde není ten USB-C plug, jinak byste tam nevyšel potom USB-C kabel, nevyšlo by to. Tak, připojím ho. Mám tady 5000 mAh baterii. Tak, takhle si to hezky napozicuju. Takhle. Tu baterii taky připojím. Tak, kablík dám takhle. A jako finální, protože všechno se zacvakává, nic se nešroubuje, jako finále tady přijdou záda, kde tady je vlastně takový tunel na USB-C kabel, to znamená, tím to přijde sem. Má to tady větrání na čidlo, které to má i tady z boku vlastně v tom tunílku. Zdířka na reset. Tady tam mřížka vyjde krásně na čip s Wi-Fi. Tady dám jednu stranu, potom druhou. Lepší je to dělat takhle vlastně těma zádama nahoru celou dobu, aby třeba ta baterka nebo něco neputovalo. Tak, docvaknu. Po těch dalších stranách jsou tady 2 a 2 dva zácvaky. Stačí trošku jemné síly. To sedne na místo a máte sestaveno. Žádný šroubky, všechno prostě nacvakávací, krásně vyřešený a máte hotovo. Je tady ještě příslušenství, jsou tady takovýhle píchátka na jednodušší rozebrání toho rámečku, že vlastně na obou stranách jsou otvory, na který zatlačíte, tak vyhnete tu packu, která to drží. Doporučil bych k tomu ještě potom nějak něčím opatrně, potom zacvaknutí, tak něčím opatrně ty záda vypáčit. Máte tady potom montážní takovouhle packu na zeď, kterou vlastně přivrtáte a takhle pověsíte. Tady tu packu nutně nepotřebujete, můžete to samozřejmě pověsit už za tyhle zdířky, ale pokud byste chtěli třeba lepší cirkulaci vzduchu za tím rámečkem, nebo zkrátka, aby tam byla škvíra, tak můžete použít tuhle. A máte tady takovouhle nohu, když byste to chtěli dát na stojáka, ať už takhle na šířku, a nebo na vejšku, s tím, že tady vlastně v té noze je ještě takovýhle aretační tuplik. To znamená, když já tam tu nohu nasunu, tak, že já to takhle ukážu, tak ten tuplik vyjde tady do zdířky, aby ta noha neputovala, držela tam pevně.
A můžete si to takhle krásně postavit. Za mě úplně nejlepší, dokonalá, geniální práce. Tak a protože vývoj okolo živého obrazu je turbulentní, tak ještě tady mám dodatek k tomuhle videu k rámečku Vládi. Měli jsme tady nějaký prototyp nohy, teď máme vylepšený, takovýhle s větší základnou kvůli stabilitě. Je taky nový díl ohledně přidělání na zeď, s tím, že vlastně předtím tam byly jenom 2 zdířky, teď tady máte možnost, když to přivětáte křivě, tak to ještě vyrovnat, takhle hezky. A úplně žhavá novinka je tahle výborná štelovací noha, že pokud byste nechtěli vlastně pevný úhel, tak si tady můžete přidělat tuto, mám to tam, která je takhle štelovatelná krásně. Když to ukážu takhle na video, tak máte možnost si ten úhel poladit. Tak. A je to úplná paráda na druhou.